O tom, jak vypadají hody v Moravském Žižkově a že je zde oslavují v polovině srpna, jsme vás informovali v loňské reportáži. Letos jsme s naší kamerou zaznamenali události, které tomuto folklórnímu svátku předcházejí, tedy ruční stavění máje a předhodové zpívání. V sobotu před hody se místní sejdou, aby postavili máju. Vše mají na starosti zejména stárci s chasou. Ovšem pomáhá jim také obec a místní muži. Tradice, to, co já pamatuju za celý život, tak se vždycky stavěla ručně, akorát jednou se nám zlomila, to mě bylo asi 12 let a to muselo se to postavit jeřábem, aby se to stihlo. Ale jinak každoročně se staví ručně, vždycky v sobotu. Měli jsme období, kdy jsme to stavěli v pátek, ale protože bylo málo chlapů, tak jsme museli to přesunout zpátky na sobotu a všechno zorganizovat tak, aby nám to klaplo, aby mohlo být předhodové zpívání. Obec nás velice podporuje, máme od nich půjčený místní traktor obecní a vlečku, potom nás velice podporuje farma RV, půjčuje nám také traktor i vlečku. Příprava začíná vlastně, že týden dopředu zhruba zavoláme Hajnýmu do Valtic, ten nám řekne, domluvíme se na čase, kde se potkáme a on nás zhruba v těch 8 hodin ráno zavede na určité místo v lese, kde jsou ty máje nebo už stromy spíš určitého průměru, třeba tahle máje má 140 cm v průměru a vlastně nejrovnější část, kterou najdeme, tak si skotíme naším pilářem, který je většinou hasič místního sboru tady v Žižkově. A podle toho, jak skotíme spodní část, tak hledáme tu vrchní podle průměru, zase nás zavede někam jinam, kde jsou zase menší stromy, kde vybíráme vlastně i ty majky, které jsou ozdobené tady u zeleného. Pak to vlastně nakládáme na ten kladničák a přejíždíme sem do Žižkova, kde se to vlastně strouhá a zakracuje podle libosti, jak to na sebe bude pasovat. Tak letošní mája se skládá ze dvou částí. Vlastně loni byla ze tří částí, ale letos jsme se dohodli, že uděláme jenom ze dvou částí, protože je to jednodušší na stavění i potom na to stavění, že s tím nejsou žádné problémy. Mája letos měří necelých 24 metrů. Sobotní večer pak patří předhodovému zpívání. To organizují místní mužáci, kterým vypomáhá zdejší omladina. Ta si také letos připravila speciální program. Počkej, a jak si budeme udržovat ten odstup, co všade hlásá? No, dívej se. My dva už jsme v tým dezinfekcovým odéru, a díky tomu odéru k nám nikdo na 2 metry ani nepáchne. To se neodváží. Radku, čuješ to? Co to hlásá? Cestující do destinace Hody Moravský Žižkov se společností Žižkov Air nechce dostavit k odbavení zavazadel na bránu BAR. Kdysi dávno, dokud jsme nebyli v regionu Podluží, tak tady bylo zavedeno, že se postavila mája a pak dojeli muzikanti, většinou legruti, protože jsme byli hodně spojeni s Velkýma Bilovicama a hrálo se do půlnoci asi, že tady hrála kapela, zpívalo se. Pak asi se vstupem naší obce do regionu Podluží se trošičku to zaměření přitáhlo víc k tomu Podluží a proto v sobotu začalo tady to předhodové zpívání. A od té doby, já co jsem starosta 10 let, tak vždycky bylo předhodové zpívání. Máme tady pozvané mimo nás další tři mužácké sbory z okolních vesnic, kam zase my na oplátku jezdíme. A samozřejmě tady ty místní jednu cymbálku, druhou, třetí nebo takhle. A plus taneční skupinu. My máme tady ještě i Žižkoviánek, ale díky tomu covidu nesvičili, takže bohužel se neúčastní. Je to škoda. Chodil po ní, chodil za svojou prajárku.
Hosté si mohli poslechnout písně z různých regionů. Teď zpívali hosté z Ladné, tak to je Podluží, ti zpívají Podluží, jo. Hosté ze Staré Břeclavy také Podluží. My už jsme Hanácké Slovácko, tak zpíváme region Hanácký Slovácko a zrovna tak tady kluci z Kobylí, jo, ti zpívají taky jako Hanácký Slovácko. Když tu půjdeš do kostela pro velikou hadbu, Gruzí půjdu z vládu, ty ze starou papu, uděláš si můj synečku mezi lidma hadbu. Přestože přípravy letních akcí bývají letos kvůli epidemiologickým opatřením náročnější, v Moravském Žižkově vše zvládli a mohli si tak společně zaspívat. Akorát jsme měli starosti kvůli počasí, protože kdyby pršelo, tak tu akci asi těžko můžeme uspořádat, poněvadž sál je malý a ty předpisy, které jako k tomu jsou vydané, tak jsme měli plán B, kdyby začalo pršet, tak se akce nekoná. Bohužel to bylo jako měli jsme to za krkem, je to nepříjemné, jo, tak ale šli jsme do toho.